Ahoj všichni, já vás vítám u další kreativní soboty. S kým jiným bych ji točil, než klasicky s Maxem, protože jste si o Maxe psali hned v několika komentářích. Max to neví, ale úplně celý komentáře jsou u těch dalších kreativní sobotů s Maxem, takže vítáme Maxe u další kreativní soboty. Děkuji. A jdem vám... Tady tu příležitost. Ano. No, máte zač, pane Maxi, a my vám hnedka předvedem, co v dnešní kreativní sobotě budeme dělat. Bylo fakt těžké vybrat, co budeme točit v dnešní kreativní sobotě. Protože, jak všichni moc dobře víte, tak většina obchodu je zavřená a víte, jak funguje momentální stav. Takže teď něco vymyslel, chtěl jsem něco dělat venku, ale to nejde, protože všechno. Takže jsme přišli na takovou zajímavou věc, kterou si můžete udělat doma a myslím si, že okamžitě hned. Protože naší hlavní surovinou jsou prostě špagety. Pozor, špagety. A jako druhou jsou tyhle ty bombóny, všichni dobře znáte, jsou to marshmallowy. Tak. A Maxi, co budeme s těma bombónama dělat? Budeme napichovat. Napichovat. Slyšíte dobře. Budeme napichovat marshmallowy na špagety. Nebo špagety na marshmallowy, můžete si vybrat. Taková těžká volba. Ale, no a budeme z toho dělat nějaké věci? Nějaký kreativní, když je ta kreativní sobota, že? Tak, budeme z toho dělat různé stavby. Sami nevíme, co od toho máme čekat. Viděl jsem to jen na internetu a viděl jsem, že u toho se dost lidi baví. Takže jsem zvědavý, co se povede nám. Každopádně neberte tuhle kreativní sobotu nějak jako seriózně nebo vážně. Chtěl bych každý kreativní sobotě něco jako tvořit, něco dělat, ale říkal jsem si, že jednou za čas udělat si nějakou takovou srandu by bylo fajn. Rozděláme si bombony. Máme tři pytlíky, dvě náhodou, jo. Ale stačí asi dva. Stačí určitě dva. Nebál bych se říct, že možná... Ne, tak dva. Neužírej! Slušně, na krmu to máš. Ale mě to třeba cože? Mě to třeba hezky voní. Ale já moc marshmallowy nemusím teda. No taky nemusím moc sladký, ale bych jako jeden si dám, víš. Tak, zkusím to. Po dlouhý době zkusím si dát marshmallowy. Asi... Ochutnávka marshmallow. Tomáš je velice originální. Ochutná to přesně, jak byste čekali od marshmallow. No. Tak. Marshmallow. Prostě marshmallow. Dám jednou za pět let si jako dám jeden marshmallow. To jsem rád, že máme tři pytlíky marshmallow, když nám to nechutná. Rozbaluju teda ještě špagety. Špagety mi dám obalu. Myslím, že všechny fakt nepoužijem. Tomu jsme byli dobří mástři. Dáme tady dopředu. A než nám hodně kreativní, jestli bychom využili všechny. To by bylo docela incel. Ale když budeme potřebovat třeba jakože takhle tři na jednu, aby to mělo jako nějaký, aby to drželo tu stavbu. Je to na tobě, jak to budeš dělat. To je to nejlepší. Viděl to jsem na internetu, spolu. Že spousta lidí to dělá úplně jinak. A my to uděláme taky úplně jinak. Nebo každý to spíš uděláme podle sebe. Tak jo, dnešní tady ta marshmallow špagetová challenge bude mít dvě kola. Jedno, kdy budeme moct udělat úplně cokoliv a budeme na to mít 10 minut. A Tomáši? Druhá challenge, budeme muset udělat co nejvyšší patro, co nejvyšší stavbu a budeme na to mít jenom 5 minut. Takže máme teďka 10 minut a Maxi, můžeš se na to rovnou vrhnout a já na to taky. Jde na to. Okay. Tak, momentálně teda soutěžíme o to, kdo bude mít kreativnější tvorbu, ne? Kdo bude mít vyšší nebo širší nebo tak. Spadla ti špageta. To se pak a já jsem momentálně vůbec... Opak máme takhle činku. Je! Yeah. Tak mám dvě lízátka, jo. Maxi, ty máš pořád činku? Já mám pořád činku, ale... Takže mám takhle dvě lízátka, a, nebo takhle dvě paličky na buben, kdybyste chtěli, jo? Dobrý, tak to se nepovedlo. Co děláš? Já chci dělat loď, ale nevím, co s do 10 minut. Ty jo, tak to já taky nevím vůbec. Já taky vůbec nevím, co bych chtěl dělat. Možná auto zkusím udělat. Já možná bych mohl si udělat malinký domeček jako takový ten, jak se dělá jedním tahem, víš co, takový to. Určitě víte, o co jde. To jsme dělali jako mladí. To... Jakoby to bez skvělý. A jsem na to mega zvědavý, jak mi to vyjde. To bez skvělý. Cože? Nemůžeš se dočkat, až nebudu stíhat. Ale. To stihneš. Viděl jsem ještě, že někdo místo marshmallowu takhle používá izolepu. A to je těžší. Ale to musíte oblepovat víc a tak. A také do těch marshmallowů stačí jenom krásně jako vpíchnout a je to jo. Já mám takhle teda čtverec zatím. Je to základ na ten domeček. Ale nepřijde mi, že to je úplně jako pevný. Možná bych ty špagety měl dávat po dvou, aby to mělo lepší stabilitu. Asi to tak i udělám. Asi to mě... Budu ty špagety dávat takhle po dvou. To bude lepší. Měl jsem očekávání, že to bude mnohem jednodušší teda, já jo? Taky, já jsem fakt jako čekal, já víš co, ty mám prostě kratší, já se to koupím na to, já to prostě ušulím, bude taková menší. Bude menší, jo?
A to je lodička, jo? To má být lodí, to je horní patro, pak dělám spodní. To jsem na tebe maximálně pak zvědavý. Já jsem teďka v takovém zásadním problému, já to musím držet, aby mi to nespadlo. A když to pustím, abych přidal další, tak mi to spadne. Takže já jsem v takové patové situaci a já budu muset použít víc rukou, než mám, což bude velmi složité. Nepadej. No, ale... Ne, já slyším, jak to křupe, ty špatně. Ne! Mám takovou konstrukci, jak můžete vidět, trošku se mi to rozpadá, ale to je z toho, že to pořádně... Já už vím, kde mám chybu. Sakra. Myslím, propojit. Ano. Ne! To všechno porupalo. Měl jsem koupit nějaký tlustší špagety. Ale že bych udělal prostě jen střechu a to uděláš domeček? Jakože bychom si to takhle rozdělili, jo? A teďka, jak můžete si všimnout, tak dávám ty špagety takhle, jednu dám takhle, druhou takhle a takhle zpevním celou tu konstrukci a budu doufat, že to fakt bude držet. Máme poslední dvě minuty. Skvělý, ale víš, co dělám takhle. Zkus to. Mě to strašně spadne, já se nechci rozbít tu svoji věc. To byste rozbil spíš mě. Právě. Ale... A ty jsi takhle skončil teda, jo? Já nevím, co ještě, no jako by ty lodičku, když jsi potřeboval lodičku, tak bych potřeboval odsuť, aby to šlo dolů všechno. Mě už to docela drží. Co jsou testovat? Ne, počkej, ne, ještě ne. Co testovat? Ještě ne, ale zkusíme to určitě, až to dostavíme, tak to zkusíme. 5, 4, 3, 2, 1. Dodělám tohle ještě, ať to drží, aby konec. Na to... Konec. Tohle tam ještě. Tomého to tam, poslední díl. Tak a mám to kompletní ze třech stran. Máš krychličku hezkou. Nebo ze dvou. Tak mám takhle krychličku a já mám stán. Takhle stan. Ale zkusíme teda dohromady, jestli nám z toho vyjde ten dům. Taková velká střecha, co si ale uvím. Nechám to na tobě. Tohle je náš výtvor. Víš, jak to vypadá? Jak je jeřáb. Jo, je ten jeřáb nahoře. Jak to, no. Tady máte tu věž velkou a tady nahoře ten jeřáb. Ještě dá takovou tak třikrát nebo čtyřikrát. Aby ještě byl... tři tady ty krychličky a vypadalo by to topově. Takže tohle je nakonec, nakonec. Tohle nakonec je konec. tohle je konec teda prvního kola, kdy jsme společně teda vytvořili cosi jeřáb. Nevím, jak to nazvat. Takže... Může být kreativní. Jo, já mám teda... Podle mýho myšlení, tady to vypadá jak jeřáb. Takový nedodělaný, ještě se staví. Ne? Jo, to je ale... ta jeřáb, který bude stavět, ale ještě se staví. Měl jsem to 10 minut? Měli. Takže tohle je náš výpad za 10 minut. Za to hrtej. Já taky. A líbí se mi ten vršek, pěkně se ti to povedlo. A my teďka si dáme challenge, kdy uděláme co nejvyšší stavbu za 5 minut. Vítáme vás u druhého kola. Počítám s tím, že nám to bude určitě padat. Já budu, když udělám tak takhle. Víš, co uděláme? Budeme mít 2 minuty na to, aby jsme udělali co nejvyšší sami. 2 minuty? Ano, aby to bylo co nejrychlejší, nejšílenější. A pak se pokusíme ze zbylých marshmallownů, co máme tady. Tak se pokusíme udělat společně nejvyšší stavbu. Tak jo. Takže naše dvě minuty začínají za 3, 2, 1, start. Super, jdeš panety. Máš nějakou strategii? Ne, nevím, že to dupe. Máš nějakou strategii? Ne. Stavím nahoru, ale to je moje strategie. Mířit ke hvězdám. Já bych rád řekl, že jsem se připravil, ale vůbec jsem se nepřipravil. Tyjo, mám takovou jako zajímavou strategii, a jestli mi to vyjde. Je to chceš takhle udělat takovou věž přímo. Ne, nechci ty rupnutý špagety. Sakra. Zbývá nám 3/4 minuty. Ne, nepadej! Prosím, nedělej mi to. Máš vyšší než já. Ne! Ale ne. Konec. Podle mě. 5 vteřin. Já to potřebuji to stát na sobě, to nebude stát na sobě. Konec! Jak to mám já? Vůbec nevím, co jsem vytvořil, to máš ty. Ty máš... Max si udělal pěkný základ. Já si myslím... A to jsou takovýhle činky, udělal 3. Ale... Max, řekni nám, jak jsi spokojený se svým výtvorem. Já jsem velice nespokojený, ale už to mám vyšší než ty. Tohle jsi chtěl udělat, jo? Ne. To takhle to neplatí, ale musíš to pustit, no, musí to stát no, samo jako to moje. A to nechci rozbít, takže to nechci položit. To vysoký, jeden marshmallow. No, vysoký? Ne, nemám. Ještě to nemůžu mít. Vysoký, naše měřítka jsou teda marshmallowny a já to mám asi 15 marshmallownových řek. Já mám myslet ten, co jsem udělal. Já jsem udělal nejdřív 4 nožku. Následně jsem udělal konstrukci, kde jsem píchnul tady 2 špagety doprostřed. Aby mě tato špageta držela mezi nima.
Následně jsem chtěl udělat konstrukci tady z těch dvou a tady bych dal ještě dvě. A pak bych tady udělal ještě horu nahoru, ale to už jsem nestihl, protože jsme měli jenom 2 minuty. Každopádně moje vyhrává. Je, tak. Mm-hmm. Ale drželo. A my teďka spolu společně s Maxem zkusíme vytvořit tu největší věž. A jakmile to budeme mít, nebo se budeme blížit, tak se vám přihlásíme. A to drží. Už to drží. Já opět vidím, jak nám to spadne. Dobrý? Drží? Ne, počkej, ne, ono to vypadává. Dělej, ať nesmí na to spadnout. Já se rozbrečím, když jsem to spadl. Takhle. Dobře, tohle by bylo asi nejvíc. Ještě tam dáme nahoru jednu takhle a snad tam bude držet. Ne, prasknu. Trošku, ale. Drží? Ojej. No to je ten, tak ten základ, že, co praskne. Ajajaj. Drž to. Držím. Drž to. Držím. A vy to nevidíte, je celý. Máme moc vysoký. My to máme docela vysoký, ale jak jsem říct, všechno je to vysoký tak moc, že je to ani nevidět. Ne, je to záběrů. Koukejte, jak je to vysoký, až takhle jako. No Maxi, prosím tě, hlavně to, to hlavně, ať to nespadne. Tak. Když to srovnáte s náma, my teďka sedíme na židli teda, ale kolik to může mít? Metr možná? 80, to ne. 87 tak 75, 80 centiáků. Takže tohle je naše věž. Pokud se máme. Jo, už se máme. Takže rychle. A pokud by se vám někomu povedlo doma udělat nějakou takhle věž, nebo cokoliv z těch špagetacích marshmallownů. Dobře. Tak mě nezapomeňte označit v příspěvku a já vám to všechno volajku a všechno to z Čechnu kouknu a schválně, kdo udělá nejvyšší věž. Na to jsem fakt zvědavý. Takže si mějte krásně, ahoj a my se vidíme. Ahoj. Prosím tě, hlavně to nezlomám, hlavně to nezničím. Maxi? Ne!